Ahoj, Troy. Teda to je krásná zahrada. A tady už jede Tina. Myslím si, že se jí ta zahrada taky moc líbí. Tak moc, že nevidí tu ostrou zatáčku. Ale ne, a teď poničila květiny. Majitel zahrady se přijel podívat, co se stalo. Tina se omlouvá, že vám poničila květiny, pane. Obdivovala je a nedívala se, kam jede. Že jste je pěstoval opravdu dlouho? A je. Kéž by to šlo nějak napravit. Ty myslíš, že existuje způsob, jak to spravit? Dobrý nápad, Troy. Teddy je chytrý. Určitě tě zvládne proměnit v zahradnický vlak. Tedy ve městě vlaků došlo k nehodě. Neboj se, všichni jsou v pořádku. Ale Tina poničila zahradu Lorda Byrona a ten se na ní teď zlobí. Věděli jsme, že budeš mít řešení. Díky, Teddy. Zahradnický vlak. To přesně měl Troy na mysli. Tak budeš moct vykopat ty poničené květiny, Troy. Možná bychom měli ještě zkontrolovat, jestli fungují rozstřikovače vody. Výborně. Teď už potřebujeme jenom nějaké krásné květiny. Je na čase vyrazit a zachránit tu zahradu. Na viděnou později, Teddy. Ale no tak, Tino, ještě stále se cítíš provinile. Neboj se. Zahradnický vlak Troy už je na cestě. Čím začneme, Troy? Vykopeme ty staré květiny a nahradíme je novými. Dobrý nápad. To šlo rychle, Troy. Teď zasadíme nové květiny. Perfektní. To je rychlost. Teda to bylo mrknutím oka. Ty nejsi zahradnický vlak, ale zahradnický rychlík. Zbývá ještě něco? Dobrá poznámka. Květiny potřebují zalít. Je to ohromné, že, Tino? Jako by se nic nestalo. Vypadá to skvěle, Troy. A majitel vypadá spokojeně. Říkáš, že je to ještě hezčí než předtím? Takže jsou spokojení úplně všichni. Troy, tedy to byla parádní proměna. A na viděnou zase příště. Vláček Troy. To je zvláštní. Vypadá to, že vláček Troy se zastavil na železniční trati. Troy, jsi v pořádku? Co pak se děje? Vypadá to, jako by Tina a Táňa měli potíže s vlakem Tonym, který se snaží překazit jim hon za pokladem. Myslíš, že pro ně dokážeš najít poklad dříve než Troy? Možná bys měl vyrazit a poprosit o pomoc Teddyho. Ten už bude vědět, jak tě proměnit v opravdového hrdinu. Ahoj, Teddy. Ups, promiň, že tě rušíme. Jde jen o to, že Troy opravdu potřebuje tvoji pomoc. Musíme najít jeden poklad a přivést ho zpátky k ostatním vláčkům, dříve než se k němu dostane vlak Tony. To bude on. Vypadá to, že Tony ví úplně přesně, jak tě přeměnit v dokonalého lovce pokladů. Víš už, jaké věci budeš potřebovat, tedy? Jasně, mapa pokladu. Rýč. Ten se bude hodit k vykopání díry, kde bude označeno znaménko X. Máš pocit, že je to bezpečné, Troji? Skvělé, tak se pojďme podívat, co dál. Hák? Jaký typ lovce pokladů potřebuje hák? Možná tak kapitán Hook? No dobře, ať už je to k čemukoliv, vypadá to, že jste vybaveni k tomu najít ten poklad. Jakou cestou se vydáš, Troji? Tady se píše, že nejdřív musíš projít skrze les a potom překonat hromadu kamenů. Dávej pozor, Troji, vlak Tony je ti v patách. Rychle, vyber si trasu dřív, než tě spatří Tony. Tady napravo jsou ty skály, přesně jak to ukazuje mapa. Je, vypadá to, že budeš muset ujet Tonymu. Podívejme, kam nás mapa povede dál. Zdá se, že poklad už máš na dosah. Už bys měl projet jenom skrze tunel přímo na pole. Ale ne, vjezd je zablokovaný. Můžeš použít ten rýč, který ti dal Teddy k vykopání pokladu. Každou chvíli se dostaneme k pokladu. Ale počkej, kdo pak je toto? To je vlak Tony. Tony je ti v patách, Troji. Musíš nějak zatarasit vjezd do toho tunelu. Tohle bylo super nápad, Troji. To je určitě ten strom, který byl na mapě. Což znamená, že poklad musí být zakopaný tady. Zvládli si to, našel si poklad, ale ještě ho musíš vytáhnout z té země. A jo, tak k tomu máš ten hák. Radši se vydej zpátky k Tině a Táně. Pokud pojedeš pozadu, můžeš mít poklad vpředu a zároveň odsunout ten zátaras, který si nechal v tunelu. Hej, poslouchejte všichni. Troy pro vás má překvapení. Našel váš poklad dřív než Tony. Podíváme se, co je uvnitř. Obří dort. Vypadá to, že je ho dost pro všechny. I pro tebe, Tony. A možná, že Troy zaveze malý kousek i Teddymu, aby mu poděkoval za pomoc. Ahoj, Troji. Co pak máš dneska za lubem? Aha, že je Halloween. To je super. Zajímalo by mě, jestli se stane něco strašidelného. Co je to před námi? Vypadá to, že převlékání do kostýmu už začalo. Podívej, Troji. Vždyť je to vlak Tony a Tina. Ahoj, kamarádi. Vypadáte strašlivě. Co pak, Tino? Aha, chápu. Chtěla bys uspořádat halloweenský průvod. Máš pravdu, Tony. Ve dvou se průvod dělá těžko. Musí nás být víc. No ne. Tina říká, že v tom průvodu by chtěla mít létajícího ducha. Ale jak to udělat? Napadá tě řešení, Troji? To není jednoduchý úkol. Pojedeme za Teddym a poprosíme ho o pomoc. Super, pokud vyrazíme hned teď, stihneme ještě večerní koledu. Ahoj, Teddy. Říkáš, že nacvičuješ ďábelský smích? Na Halloween. No, skoro jsem se vylekala, Teddy. Dobrá práce. Potřebovali bychom tvoji pomoc, Teddy. Tina a Tony vyrobili ducha, ale neví, jak to udělat, aby létal. Aha. Napadá tě něco? Dobře, pustíme se do práce. Troji, jsem zvědavá, co strašidelného pro nás Teddy asi má. Dobrý nápad, Teddy. Větrák by měl udržet ducha ve vzduchu. Aha. Je, vždyť to je mexická maska. Dia de Muertos. Takový průvod ve městě ještě neviděli. Dobrá práce, Teddy. Vraťme se zpátky za Tinou a Tonym. Ukážeme jim, co jsme vymysleli. Hej, Tino, Tony, podívejte. Dia de Muertos přijel zachránit vaši strašidelnou noc. To bude průvod. Tino, mohla byste provázky přivázat k Trojovým zádům? Super, OK, Troji. Můžeme odstartovat halloweenský průvod. Wow, to se povedlo. A ten duch vypadá jako pravý, Troji. Teda, úplně jsem se lekla, Troji. Podívejte, průvod opravdických duchů. Je, Troji. To jsi byl ty? Takže to jsi byl ty, Tony. Tino? Jejda. Co když jsme sem přilákali opravdického ducha? Hej, kamarádi, podívejte, to je Teddy. Teda tomu říkám strašidelný Halloween. Takový průvod Město vlaků ještě nezažilo. Pojď se přidat k nám, Teddy. A krásný Halloween všem, kamarádi. Wow, to jsem nevěděla, že Město Aut bude dneska slavit nový čínský rok. Ahoj, kluci, užíváte si to? Teda a za chviličku už je půlnoc. Je skoro čas na speciální Teddyho ohňostroj. Připravte se všichni, už to brzy vypukne. Počkat, to je všechno? Máš pravdu, Troji. Někde se stala chyba. Ověříme to u Teddyho. Ahoj, Teddy. Je všechno v pořádku? Že máš problém se spuštěním ohňostroje? Naštěstí je tu Troj a ten ti rád pomůže. Troy tedy říká, že se musíš dostat k ohňostroji přímo na vrcholku hory a zapálit ho. Problém je, že do půlnoci už zbývá jenom 5 minut. Takže to, aby zletěl, Troji. Vypadá to, že jsi připravený na cestu, ale ještě budeš potřebovat pár maličkostí. Abys mohl zažehnout ty ohňostroje, musíš mít svíčku. Asi se ti budou hodit i tyhle zrychlovače. Díky, Teddy. Jdeme na to, Troji, už nám dochází čas. Zahlédl jsi, kde jsou ty ohňostroje? A už ji vidím. Schutí do toho a půl je hotovo. Ale ne, ten vítr zesiluje. Troji, musíš použít zrychlovače. Funguje to. Uf, nakonec jsme to zvládli. Tak, tohle je ten důvod, proč se Teddymu nepodařilo zapálit ohňostroj. Zbývá nám posledních pár vteřin do nového čínského roku. Víš, co musíš udělat? Pět, 4, 3, 2, 1. Přesně na čas. A tady už je Troy. Díky moc, Troji. Zachránili si nový čínský rok. A tobě taky, tady. Ty ohňostroje. No prostě nádhera. Šťastný nový rok všichni. A brzy se uvidíme.